Kluci to rádi komentovali, puberťáci a tak, a mně to strašně přišlo, jsem se za to stydila. Krásné dobré ráno, přátelé, já vás zdravím u dnešního videa a jak vidíte, nám tady zpátky napadl sníh, ale trošičku už to začíná zase tát. Tady to jde vidět. Tak uvidíme, třeba zase přes noc ještě napadne. Dneska se u nás vaří frankfurtská polévka a já tady teď krájím mamce teda brambory na malé kostičky a Adámek šel s babičkou teda ven. Pracuje, pomáhá lopatu do ruky a jde na to. Ale jde mu to. Adamek je s babičkou na zahradě, shrnují tam tu trošku sněhu, co tam je, ale to je spíš tak pro něho, aby měl o zábavu postaráno. Protože je neděle a venku nic moc počasí, takže opravdu nebude se nic moc dít. Budeme tady s našima, chceme dělat s mamkou palačinky a má přijet taky brácha. Tak mě napadlo, že by to dnešní video mohlo být takové spíš o tom, co vás zajímá, nebo jaké máte u mě domněnky, nebo o nás. Tak jsem vás vyzvala na Instagramu, co si o mě myslíte. Takže se jdu na to teďka upravit, aby vypadala trošku solidně, protože jsem včera zase nemohla usnout. A půjdeme na ty otázky a odpovědi. Já vás jdu tady nainstalovat, naštelovat na tady ten stativ, aby zase než zjistím, ale jak se to tam dává, protože to je taťkův stativ. Jste tam a další bzučení na Instagramu, takže možná ještě přišla nějaká otázka, nebo teda jakoby domněnka. Kam to mám dát? Aby jsem to měla rovně. Já vám ukážu, kolik domněnek přišlo teda na Instagramu. Tady můžete vidět všechny vaše domněnky, které mi přišly. Začnu úplně od těch prvních, abych to bylo spravedlivé. Jsi šetřivá, nakupuješ v akcích a jen to, co potřebuješ. To si myslím, že je fakt 100% pravda. Třeba když jsem byla v Irsku, tak tam jsem chodila na nákup vždycky po práci, protože já jsem jednu dobu pracovala na benzínce, na Tesco benzínce, takže jsem přesně viděla ty časy, kdy dávají redukované zboží na konci každého dne a to bylo třeba zredukované, že byly, já nevím, 5 koblížků, stálo to 89 centů místo 3 eur, jo, anebo tam byl chleba, rohlíky, bagety a tak. Zboží v akcích záleží co. Není to tak, že bych viděla něco v akci a proto to šla koupit, i když to nepotřebuju. Spíš pokud je něco v akci, co kupuju často, tak to určitě koupím. Šetřivá jsem a to jsem vždycky byla, do toho mě nikdo jakoby nemusel nutit, vždycky jsem to tak měla nějak od malička. Když jsem dostala peníze na zmrzlinu, tak jsem si tu zmrzlinu nešla koupit, protože mě udělalo větší radost, když jsem si těch 10-15 korun dala prostě do prasátka, než abych si šla něco koupit. To není něco, co bych najednou se musela naučit. To si bude dlouhé, tady to dnešní video. Jste měla s rodiči vždycky dobrý vztah. Tak během mojí puberty a tak byly tam takové ty chvilky, kdy vám něco zakazujou a nejste z toho úplně tak nějak nadšení. Takže určitě jsem tam měla takové chvilky, když jsem si říkala Ježíši Kriste, tak jako každý puberťák, ale nikdy to nebylo tak, že bych se s našima rozhádala nebo nebavila jsem se. Myslím si, že je pol přísnější ve výchově otazník. Já myslím, že jsme na tom oba dva opravdu stejně. Někdy jsem přísnější trošku já, někdy je přísnější on. Paul je hrozně trpělivý, je trpělivější než jsem já. A je schopný Adamovi jednu věc vysvětlit do detailu i několikrát, ukázat mu to názorně. Co se týká té přísnosti, tak on mu dokáže ty věci vysvětlit tak, nebo umí to říct tak, že na něho nemusí být ani přísný a ten Adam ho poslechne. No ale když má takový moment, samozřejmě, že i Adam kolikrát zkouší, tak mu to umí velmi jako razantně říct. Jo? A stačí říct, protože to když už jako Paul něco řekne přísně, tak Adamek hnedka jakoby poslechne. Jo? Takže jsme ale na tom si myslím stejně. Jste všestranně nadaná pro sport? Tak to si myslím, že vůbec ne. Protože já sport nikdy jsem nebyla takový jako sportovní typ nebo sportovní dítě, že bych
Některé kamarádky chodily hrát, já nevím, volejbal, já jsem to nesnášela, nesnáším kolektivní sporty, kdy jsou na vás závislí ti ostatní kolem, fakt to nemám ráda, ani jsem neměla ráda tělocvik, když jsme hráli vybíjenou nebo přehazku, to jsem úplně nenáviděla, jak jsem stála vzadu za tou, vlastně jsem měla odbíjet, jestli se tomu tak říká, tak já jsem to nesnášela a vždycky jsem se cítila, já nevím, strašně jako zodpovědná ten moment a když se mi to nepovedlo, tak jsem se vnitřně cítila úplně, že jsem loser. Ale fakt, já nevím, nemám to ráda, když jsou na mě závislí ostatní lidi a nemám to ráda v rámci těch kolektivních sportů vůbec. Taky jsem, jednu dobu jsem chodila dost běhat, taky jsem chodila na pár závodů jsem šla, to mi bylo ale třeba, já nevím, 14-15 roku s kamarádkou jsme, ta se tomu hodně věnovala, ta vyhrávala hodně, ale já jsem vždycky jako byla takový ten šnek za ní, ale bavilo mě to. To bylo, že jsem vlastně běžela sama za sebe, že jsem neběhala s nikým. Ale všestranně nadaná určitě nejsem, to si myslím, že určitě ne. Z té dobré kávy přišla na chuť teprve nedávno. Tak to ne, já jsem jako měla ráda vždycky dobrou kávu, věděla jsem, jaká je dobrá káva, ale prostě neměli jsme ten kávovar. Tak snažili jsme se kupovat takové kafe, které podle nás bylo co nejblíže dobré kávě, ale potom, jak jsme dostali teda kávovar, tak jsem konečně mohla začít kupovat ta zrna a zkoušet a tak. Takže spíš mi jakoby ten kávovar dovolil tu dobrou kávu nebo tu chuť té dobré kávy si vychutnávat i doma a nejenom někde venku, protože já jsem si vždycky ráda koupila dobré kafe venku, ale teďka si ho můžu dávat i doma. Ráda vaříte od oka a co dům dál, podle kuchařek minimálně. To je pravda, já kuchařky ani nemám. Dostala jsem jednu asi k 15. narozeninám a tu jsem neotevřela ani jednou. A tak nějak, jak když se chci inspirovat, tak jdu na YouTube a dívám se na ty recepty zahraničních kuchařů a tak a to zkouším, ale nebo je to přesně tak, jak je tady napsané, že vařím co dům dál, kolikrát fakt to tak je, že jenom otevřu lednici, vytáhnu, co tam je, nějak to smíchám dohromady a nikdy si nikdo nestěžuje, chutná jim to, tak si myslím, že to není zase taková hrůza. Jsi vysoká přes 175 cm. Tak to není pravda, nejsem vysoká přes 175, já mám 168 a kamera zkresluje, takže ono na tom foťáku vypadám kolikrát vyšší, než ve skutečnosti jsem, takže ne. Jste stvoření pro sebe, rodina je pro vás nade vše. Stvoření pro sebe, teď nevím, jestli je to myšleno jakoby já s Pólem, ale asi určitě jo, že jo, s kým jiným. Tak a rodina je pro vás nade vše, tak to stoprocentně, já vždycky jsem to tak měla, že prostě ta rodina je na prvním místě. A že jsme stvoření pro sebe, myslím si, že jsme si dost podobní a ať už v názorech, tak i v životním postoji, tam jsme téměř identičtí. Takže jo, možná by někdo řekl, že jsme stvoření pro sebe. Já to moc nemám ráda, takové jako jste stvoření pro sebe, protože nevím, nějak to se mnou nerezonuje, takové jako přijde mi to až takové moc pohádkové, ale že se k sobě hodíme, to určitě jo, proto jsem si Póla brala. Adámek nezlobí, tak to určitě ne, Adámek má taky své momenty, kdy zazlobí, ale musím teda říct a zaklepat, že zlobím minimálně, to fakt musím přiznat, že on je strašně pohodové děcko a už jsem to říkala několikrát, já nechci tak jakoby ho, nechci, aby to vypadalo, že tady o něm mluvím jako nějakým andělíčkovi, jak je skvělý a tak, prostě už jsem to říkala, Adam je dost pohodový a má, nesteká se, nemá takové ty výlevy, takže v tomto směru fakt jako nějak moc nezlobí, ale samozřejmě, že má sem tam takové to svoje, když třeba má jít večer spinkat a zrovna se mu nechce, tak plače, že se mu nechce svát a tak prostě má taky takové momenty. Myslím, že nejste přísná maminka. No, tady to, že nejsem přísná, já si myslím, že jsem dost přísná. Mám prostě svoje zásady a když řeknu jednou ne, tak to ne znamená opravdu ne a neopakuju se. Nejsem tak přísná, jak jsem si myslela, že budu přísná. Vždycky jsem měla o sobě takovou tu představu, než jsem já měla kdy děti, než jsem byla s Pólem. Vždycky jsem měla tu představu, že moje děcko bude chudák, jo. A to jsem i každému říkala. Pamatuju si to, že když jsme byli v práci a já jsem několikrát viděla ty cizí děti, jak se chovali a co si dovolili, co je nechají dělat rodiče a tak, tak
A jsem vždycky měla takovou tu jako hlášku, že chudáci jednou moje děti, jo? Že toto bych je nikdy nedovolila dělat, nebo prostě moje děti budou jako čuk, čuk, čuk a bude vyřešeno. Není to pravda, myslím si, že jako sama sebe jsem překvapila, říkala jsem to i mamce, říkala jsem to i jako kámoškám, že fakt člověk neví, jaký bude do doby, než to svoje dítě má, protože nevíte, jak budete, jestli budete trpěliví, nebo budete trpěliví a tak. Já jsem vždycky byla hrozný nervák a myslela jsem si, že nebudu mít nervy na to jakoby vysvětlovat třeba Adamovi některé věci. A pamatuju si to, že prostě můj bratr, protože je 8 let mladší, tak kolikrát jsem se o něho starala a vysvětlovala mu věci a tak. Neměla jsem na to tenkrát nervy, jo? A já jsem měla takovou tu představu, že to budu mít úplně stejně s mojím jako dítětem jednou, jo? Že prostě nebudu mít na to ty nervy. Jenomže jsem si už neuvědomila, že když jsem byla s bráchou, tak mi bylo třeba 16 a když jsem mu ukazovala různé, nebo i mladší, že jo? A byla jsem prostě děcko. Na rozdíl od toho teď, jako jsem dospělý člověk, tak to vnímám jinak a prostě celkově člověk se mění, vyvíjí se, takže je to jinak, než jsem si myslela. Myslím si, že se s manželem vůbec nehádáte a máte harmonický vztah, takový ukázkový. Nehádáme se, to musím fakt říct, že my se nehádáme, ale to neznamená, že spolu ve všem souhlasíme, to neznamená, že si nevyměníme názory takovým tím stylem, že on mi něco řekne, já mu na to osočím, že si to nemyslím, nebo že to není pravda, ale nehádáme se a já mám horkou hlavu dost, takže je to pro mě kolikrát těžké, jakoby se udržet, ale nehádáme se. Takže harmonický vztah si myslím, že máme. Jsme oba dva takový, že ustoupíme si, myslím, a nebo některé věci přejdeme, i když se nám nelíbí. Protože pokud to má fungovat v tom vztahu, ať už jakýmkoliv, tak si myslím, že jakoby taková ta tolerance a kolikrát neříct to, co by mohlo tomu druhému třeba ublížit nebo ho zamrzet, nebo i když s něčím totálně nesouhlasíte, tak to třeba říct jinak než výbušně, tak myslím, že to je jakoby ta cesta k tomu mít takový ten spokojený vztah, protože ono to všechno ovlivňuje ten váš vztah manželství. Jsi skvělá máma a manželka, zajímalo by mě, jak to máš s úklidem, kdy to stíháš, tak děkuji mnohokrát. No já nevím, s úklidem já uklízím, nebo tady v Česku, když jsem u našich, tak to je takové, že vysaju, utřu prach a je hotovo, jo. A vnímám to tak jinak, než když jsem ve svém, jako jsem byla v Německu, tak tam jsem vysávala každý den, nebo téměř každý den. A pořád jsem musela mít všechno tak nějak uklízeno, takže já jsem vždycky uklízela během dne celkově. Nebylo to tak, že bych tam nechala výbuch totální a potom na konci dne všecko uklízela, nebo stejně tak jako nádobí. Tam jsme měli myčku, tak to bylo super, ale jinak, když jsme neměli myčku, tady taky není myčka u našich, tak to vždycky se musí umýt to nádobí a hnedka schovávám, nebo to tam nechám chvilku odkapat a schovávám, protože to nemám ráda. Uklízím průběžně. Abych se z toho potom na konci dne nezbláznila. Myslím, že milujete přírodu, tak to si myslím, že je úplně jasné všem, co nás sledují už nějakou dobu. Pro nás je příroda opravdu relax a je to místo, kde strašně rádi chodíme. Jsme takoví, že té přírodě dáme vždycky přednost před tím, než abychom šli do města a na nákupy a tak. A vždycky to tak bylo. Já jsem byla jako malá vedená k tomu, že jsme chodili do lesa, že jsme chodili na procházky, chodili jsme sbírat hřiby a byla jsem k tomu vedená, takže k tomu mám i takový vztah. A stejně tak Paul tady k tomu byl taky vedený, jezdili na výlety, takže asi si myslím, že to je tím, jak jsme my byli malí a byli jsme vedení, tak jsme to teďka přenesli do toho našeho vztahu, že milujeme tu přírodu. Myslím si, že máte celoživotní selský rozum, který vás drží, že se vždy většinou dobře rozhodnete. Já si myslím, že jo, že máme selský rozum oba dva, já i muž, manžel, tak nějak vůbec se neřídím, co fakt nemám ráda, tak je řídit se tím, co říkají druzí. Vždycky si třeba poslechnu si někoho, co mi řekne, poradí mi, ale to ještě neznamená, že to tak udělám, protože každý člověk má, já nevím, každý člověk je jiný, každý člověk je originál a to, co vyhovuje jednomu, neznamená, že bude vyhovovat druhému. A tak nějak já celkově si ráda řídím všecko kolem svého života sama, takže ten selský rozum používám ve všem a
Pokud si nejsem 100% potom s něčím jistá, tak pokud se to dá třeba vyhledat online nebo se někoho zeptat a tak, tak se ráda zeptám, s tím nemám problém, ale většinou ten selský rozum u mě vyhrává na prvním místě, pokud z ničeho nemám dobrý pocit, jakoby taková ta intuice nebo cokoliv, tak jakoby ten selský rozum používám. Myslím si, že druhé dítě nebudete mít, že nebudete mít okolnosti, že vás toho teď moc čeká, jinak jste úžasňáci. Tak já nevím, jestli nebudete mít okolnosti. Já nevím, jak se řídí mít nebo nemít dítě okolnostma. To nevím. Já myslím, že když někdo chce druhé dítě, tak se o něho třeba snaží a nemusí to vždycky jít. A nebo ho nemusí chtít přemýšlet takovým způsobem, že nebudeme mít druhé dítě, protože nemáme k tomu okolnosti. Samozřejmě, že okolnosti na to mají určitý vliv, ale třeba to, když vy jste tady a manžel je 2000 km od vás daleko, tak to těžko jako můžete nějakým způsobem ovlivnit. To opravdu záleží na těch okolnostech. Ale jinak si myslím, že pokud výhradně nebo výsadně si neřeknete ne, nechceme mít druhé dítě, tak je to spíš o náhodě nebo o nějakém takovém tom, já nevím, plánování trošku. Jste skvělá a šťastná rodina, ale i ve vašem životě se občas objeví zamračené dny. Samozřejmě, že ano, to je stoprocentní, prostě není člověk ten, aby byl pořád šťastný, aby se mu všecko dařilo, aby měl všechno tak, jak by si představoval, protože v očích druhých můžete mít všechno, ale každý člověk bude mít vždycky takový ten pocit, že třeba by chtěl něco víc, nebo mu něco chybí. Co byste vy ani nemuseli říct, že to tak může být, jo? Takže určitě se nenechte mýlit tím, jak všichni ukazují, nebo většina lidí ukazuje na Instagramu, na sociálních sítích, tak mají dokonalý vztah a jak jsou šťastní, protože je podle mě docela logické, že když se člověk necítí dobře nebo nemá náladu, tak si to většinou nechává pro sebe, protože nejenom, že v ten moment je takový jako zranitelnější a poslední, co chce, je, aby mu třeba nějaký člověk, který ho nemá rád nebo by si rád rýpnul, aby mu ještě jako přidal tímto stylem. Takže já si myslím, že to je jeden z důvodů, proč lidi hlavně nezdílí tyto věci, protože v ten moment, kdy se tak cítí, tak si to nechávají pro sebe, protože jsou zranitelnější. Ale samozřejmě, že potom, když to období třeba nějaké přejde, tak vám o tom řeknou, nebo řeknou prostě tenkrát mi nebylo nejlíp, měla jsem takové a takové období. My jsme jako normální lidi, každý je normální člověk z masa a kostí, každý má nějaké problémy, každý řeší něco, takže i jako my, mě se tady strašně teďka, ale dostali mravenci do nohy, mě stvrdla noha, víte, jak to je, když sedíte v jedné pozici, no tak se trošku musím tady protáhnout. Myslím si, že jste super rodina, která si na nic nehraje a hlavně ukazujete realitu, jako například stěhování a tak dále. Tak moc děkuji, to tady bylo víckrát. Určitě my ukazujeme realitu taková, jaká je, ale jak jsem řekla, náš život taky není prostě celý na tom Instagramu, celý na tom YouTube, protože i my máme určité soukromí a hlídáme si ho a prostě co já vypustím, tak je zase jenom na mě. Takže když se nezhodneme, jak už jsem říkala, všichni máme nějaké obavy, problémy, řešení a tak, tak si to necháváme pro sebe a nevypouštím to takto do éteru, protože si myslím, že to je jenom naše věc a lidi si na všechno dělají svůj názor, takže i když kolikrát řeknete věci tak, jak opravdu jsou, tak vám někteří nevěří a budou vám tvrdit opak, takže určitě jakoby nehrajeme si na nic, ale taky neukazujeme úplně všechno, protože si myslím, že to je tak u většiny lidí. Jste spokojená se svojí postavou, názor ostatních díky tomu neřešíte. Tak musím říct, že jsem měla takové období, jako všichni asi v té pubertě. Neměla jsem problém jakoby s postavou takto, nelíbila se mi jakoby moje prsa. Vždycky jsem měla problém, že mám moc velká prsa. Teď je nemám tak velká, jak když jsem byla na základce, tak jsem měla, vždycky jsem patřila k těm, které měly jakoby nejobjemnější ten hrudník. A samozřejmě, že kluci to rádi komentovali, pubertáci a tak, a mě to strašně přišlo. Jsem se za to stydila a strašně jsem vždycky toužila potom nemít buď to žádná prsa, anebo minimálně o polovinu menší. Stydila jsem se prostě celkově, i třeba když jsme se převlíkali v tělocviku, tak jsem to nesnášela a vždycky jsem se snažila jako zakrývat a tak a záviděla jsem holkám, které prostě nemuseli mít žádnou tu podprdu a nebo prostě měli úplně minimální košičky a tak. Takže byla doba, kdy jsem nebyla a teďka musím říct, že čím jsem starší, tak
tím jako jsem spokojená, protože si říkám, že on, ten život fakt není o té postavě nebo o tom, abyste byli stoprocentně spokojení nebo abyste byli tak dokonalí podle toho, co vám prezentují média nebo co považujete ve vašich očích za dokonalost, protože každý to taky vidí jinak. Někomu se líbí velký zadek, někomu se líbí malý zadek, někomu se líbí, já nevím, dlouhé vlasy, krátké vlasy, jo, takže každý ten člověk jako vnímá to, co je dokonale jinak. Nikdy jsem neměla takový ten pocit, že musím se sebou něco dělat, protože je to hrůza, to ne, ale prostě bylo tam takové to období, kdy jsem nebyla jako úplně spokojená, že jsem řešila jsem fakt jako ty prsa a stěžovala jsem si mamce a tak, že proč zrovna já jako musím mít a tak, takže bylo tam takové období. Myslím si, že ti bylo líto při odjezdu z Německa a kdyby se dalo, tak tam zůstanete. Tak určitě, kdyby se dalo zůstat tam do doby, než se máme stěhovat natrvalo do Česka, tak to by bylo úplně ideální. To jsme jako říkali, že to by bylo parádní. Bylo tam takové jako naděje, lehká světla naděje, že možná bychom tam zůstali ještě díl, protože se tam mělo nějak teďka s tou situací, která se děje ve světě a tak, tak jakoby tam byla ta možnost, že se to prodlouží. Ale nespoléhali jsme se na to, jak někteří poloví kolegové a ti z toho potom byli strašně jako zdevastovaní a smutní, když teda bylo řečeno, že ne, že se nic prodlužovat nebude. Takže kdyby se to dalo prodloužit opravdu, ještě třeba o toho půl roku nebo o rok, tak by to bylo paráda. To byla paráda. Nestalo se tak, tak je to tak, jak to je. Myslím si, že nerada bereš od kohokoliv peníze, třeba i od manžela. Tak tady to je stoprocentní pravda, já to úplně bytostně jako nenávidím a jsem strašně jako taková asi hrdá v tomto směru. I když jsem byla v Irsku, měla jsem to takové období, že jsem fakt žila z té ruky do huby, když to tak mám říct, živala jsem se prostě kaší každý den, tak jsem koupila asi kilo kaše nebo 2 kila porič a prostě to jsem si dělala ráno, odpoledne, večer. Tak jsem se tak živila, ale nezeptala bych se nikdy našich, třeba aby mi poslali peníze na účet, nebo kohokoliv. Pravdu jako ne, i kdyby mi někdo nabídl peníze a tak, tak já bych si stejně nevzala, já to nemám ráda. Stejně tak to mám jako s Polem, to neznamená, že já to tak beru, jo? Neznamená, že protože jsme manželé, tak že si nechám od něho platit některé věci a vím, že párkrát mi přišly jako zprávy typu vždyť máš jako Pola, to může zaplatit on nebo může ti koupit auto, tak to prosím vás vůbec ne, jo? Za prvé bych mu to nedovolila a za druhé, když tam byla ta otázka ohledně toho, jestli si budu kupovat auto, já jsem říkala, že ne, že na to nemám peníze, tak mě právě to přišlo jednou. A v mé hlavě je to tak, že to, že mám Pola, že to je můj muž a že máme nějak společně, že jo, si šetříme a tak, tak to neznamená, že protože je můj muž, tak mi bude platit všechno, nebo mě bude jako dotovat. Samozřejmě, že on to rád udělá, v životě se mi nestalo, když jsem se ho na něco zeptala, nebo i on několikrát nabídl, že mi něco koupí, ale já to nechci. Já to prostě nechci, nesnáším to a nevím, měla bych prostě takový ten pocit asi méně cennosti, když to tak mám říct, jo? Že si na to nejsem schopná sama nějakým způsobem vydělat. Nikdy jsem si od nikoho nepůjčila peníze za celý svůj život, nikdy. Prostě buď jsem si tu věc koupila, protože jsem si na to našetřila, nebo vydělala, ale v životě bych si neřekla tak, já chci teď tady to, tak půjdu za Polem nebo třeba za naším a zeptám se, jestli by mi na to nepůjčili. To ne. Myslím, že jsi přemýšlela nad studiem na vysoké škole. No to já jsem přemýšlela, ale já vím, že bych neudělala přijímačky na vysokou školu. Já vím, že prostě jakmile by se tam objevila matematika, tak jsem v konci. Prostě neudělala bych to, jo. A to není žádné takové, že bych tady mluvila s nadsázkou, že určitě bys to dala, jak plno lidí vždycky se stačí naučit a to se opakuje. No nedala, já fakt tu matematiku jsem totální jako... Takže já vím, že bych nedala přijímačky, pokud by tam měly být z matematiky. Tak nějak vždycky jsem měla tu představu, nebo dřív jsem to tak měla, když jsem byla hlavně tady v Česku, že když jsem neměla tu výšku, tak jsem něco míň, jo. Nebo jsem měla takovou tu představu, jo. Každý šel na vysokou školu téměř. Ale tím, jak jsem odjela do toho Irska, tak jsem si uvědomila, že fakt není třeba mít vysokou školu na to, abyste dokázali něco, nebo se někam posunuli v tom životě. Je to jenom hlavně o tom, jak jste fakt šikovní. Tam jsem se naučila tady tu mentalitu, nevymlouvat se na to, že
je to jinak. Prostě pokud člověk fakt chce a jde si za něčím, hlava nehlava, prostě udělá pro to všechno, tak toho dosáhne. A nemusí mít ani vysokou školu, ale prostě pokud tomu dáte všechno, obětujete spánek, obětujete nervy téměř, obětujete prostě všechno, svoji energii, ale je to něco, co chcete dělat a víte, že vás to bude bavit, tak si myslím, že to člověk dokáže i bez té vysoké školy. Samozřejmě jsou tady profese, které jako nemůžete dělat bez vysoké školy, že jo, právníci a já nevím, soudci a tak, ale já se bavím spíš o takovém tom životě, kdy lidi si kolikrát stěžují a já tady to nemůžu a nemám ani výšku na to a nemám školu a tak. Prostě myslím si, že v dnešní době, v době internetu, různých rekvalifikačních kurzů, které si můžete udělat online a tak nějak se vzdělávat, tak je to jenom o tom chtít. Myslím si, že máte nějakou úchylku. Tak by mě zajímalo, jakou úchylku si myslíte, že mám, protože já o žádné nevím. Však přemýšlím. Možná jsem uchylná na to vysávat, protože to fakt jako vysávám ráda. Takže to je asi moje uchylka vysávání. Ale jinak si nejsem vědoma žádné uchylky. Myslím si, že moc nevycházíš z pola rodiči, tak to opravdu pravda není. My vycházíme super, prostě já už si to několikrát říkala, to, že se neobjevují ve videích, nebo že o nich nemluvím, neznamená, že spolu nevycházíme. Oni už mají svůj věk a prostě mají svůj klid a ne, nějak ani bych si to nedovolila prostě se tady o nich bavit anebo je ukazovat. Klidně mluvím o našich, protože to jsou mý rodiče a vím, jak reagují a tak, tak jsem tam něco řeknu, ale o polových rodičích vůbec se nezmiňuji z toho důvodu, že oni nemají nic společného s YouTube a s mým kanálem, takže nevidím důvod, proč bych je tady měla nějakým způsobem vzpomínat a prezentovat. Voláme si na Skypeu, píšeme si e-maily, ale teda spíš já jakoby píšu na Messengeru, musím říct, to si píšeme s polovým taťkou. Přes Messenger posílám mu fotky Adámka, voláme si přes Skype, ale taky oni už jsou jiná generace, oni jsou daleko starší než jsou moji rodiče, takže oni už nepoužívají nebo nepoužívají moc internet a počítač a tak, jo, takže z tohoto důvodu jako je to jiné než já nevím, u jiných třeba rodičů. Myslím si, že po návratu do Irska půjdete do nového bytu a ne do původního. Tak to jsem říkala v minulém videu, že je to v řešení, že to řešíme, co bude. Máme určitou představu, ale o to se podělím, až budeme 100% vědět, až to bude jasné. Nebudu to říkat dopředu, protože nemám ráda říkat nebo mluvit o věcech, které ještě nejsou jisté, takže to uvidíte. Myslím si, že jste nikdy nebyla revoltující puboš. Tak to jsem nebyla, to je pravda. Já jsem měla hrozně klidnou pubertu. Měla jsem samozřejmě takovéto období, že mě naši štvali, že mě nechcou pustit na diskotéku a prostě ne a musíš si napřed udělat domácí úkoly a naučit se a pak můžeš jít ven na chvilku a zase zpátky domů. Ale nikdy jsem nebyla takový ten pubuž. Hlavně bych si to ani nedovolila, protože myslím si, že já jsem to měla prostě takovou tu výchovu tím, že jsem byla první a tak, tak prostě co se řeklo, tak se dodrželo, pokud se to nedodrželo, tak bylo zlé a ne, že by ani bylo zlé, ale už by mě stačilo, prostě stačilo mi to říct jednou, prostě v žádném případě tak to tak nebude a ani jsem se nesnažila jako o tom polemizovat nebo prostě se doprošovat a tak vůbec. Prostě pokud mi bylo řečeno, ne, nepůjdeš tam, už jsem řekl, nebo prostě jsme se tak rozhodli s mamkou, ne, tak prostě bylo ne. A já jsem odešla se sklopenou hlavou, pobečela jsem si v pokoji a tak, takže ne, já jsem nebyla vůbec, protože bych si to ani nedovolila, jo. Naši by mě to ani nedovolili, abych ze mě vyrostl nějaký jako takto spratek, který si dělá, co chce a chodí za školu a tak, to určitě ne. To já bych doma viděla velmi rychle, že mám hranice. Myslím si, že pokaždé u Adámka povolíš, jak cokoliv něco chce. Tak to není vůbec pravda. Adam má taky nastavené hranice, které ví, že nesmí překročit a prostě to ví. Jakmile řeknu já ne, tak to je ne. I stejně pol. Takže my nejsme takový ti rodiče, si myslím, kteří řeknou ne a potom povolí. Samozřejmě se stane čas od času, ale to je u věcí, které nejsou zase až tak důležité, ale prostě pokud je to fakt nějaká zásadní věc nebo něco, co vím, že opravdu ne, tak to znamená ne. Takže určitě ne, že pokaždé, to ne, to Adam ví moc dobře. Myslím si, že jsi skromná, ale můžeš si dovolit mnohem víc.
Tak skromná, nechci tady znít zase jak nějaký, já nevím, anděl. Myslím si, že skromná jsem, protože prostě to mám v té hlavě tak nastavené. Člověk vyžije z mála, samozřejmě to neznamená, že si nechci koupit hezké věci, nechci se hezky oblíkat, nechci se upravit, nebo víte, jak to myslím, ale vidím takový ten smysl v takových těch věcech, které máte dlouhodobě. Takže co se týká bydlení, co se týká spoření, nějaké investice do něčeho, co vám v budoucnu bude vydělávat peníze. V tom skromná si myslím nejsem, protože v tom vím přesně, co chci a jak to chci. To neznamená, že jednou bych nechtěla žít třeba v pěkném domku někde na pěkném místě, jo, že bych nechtěla třeba zůstat v tom bytě v Irsku a tak. Takže někdo by mohl říct, že no, byla si dřív tak skromná, žili jste v malém bytě a teďka v jakém baráku žiješ, to ne. To by zase někdo mohl říct, Adamik, tady na mě klepe. Myslím si, že jsi měla ráda školu. Školu jsem neměla moc ráda. Byla jsem strašný stresař, takže kdykoliv byla nějaká zkouška, písemka, tak já jsem byla spocená až víte kde. Měla jsem z toho strašné nervy, z těch písemek ústního zkoušení u tabule, tak to já jsem byla spocená od vrchu až dole. Jediné zkoušení, které mě vždycky nevadilo, tak to bylo takové, že jsem viděla, že budu zkoušená, že vám to ten učitel dopředu řekl, takže jste se fakt připravili, a nebo že jsem viděla, že se chci nechat vyzkoušet. Takže když se učitel zeptal, chtěl by se dneska nechat někdo vyzkoušet, tak jsem se přihlásila, viděla jsem, tak to jo. Ale takové přímo si pamatuju ty momenty, když učitel řekl, tak vyzkoušíme, půjdou dva k tabuli, ten pocit, když šel v tom seznamu a teď prostě říkal, tak to ten tady dneska není, dobře, ty jsi byla minule, a potom padlo kolikrát to moje jméno, tak to jako já jsem byla pes toho mrtva. Myslím si, že jsi stydlivá. No, dřív jsem byla strašný stydloun, ale fakt, jako já bych neřekla svůj názor, já bych měla pusu prostě zašitou. Já jsem byla fakt stydlivá, ostýchavá, až jako kolikrát si říkám, že divná, protože já jsem se kolikrát tak stydila, třeba i tady u nás na vesnici, když byly, já nevím, někde takové ty hloučky kluků, že já radši jsem, když jsem viděla už z dálky, že tam stojí, tak jsem se otočila a obešla jsem si celou dědinu, abych se dostala k nám domů, což mě zabralo třeba extra 15 minut, než abych šla kolem nich a byla doma za 2 minuty. Jo, ale nikdy mi to nevyšlo, protože oni kolikrát měli kolo nebo byli na motorce a že jo, prostě někam odjeli dál a byli zrovna v tom místě, kde jsem, tak to já jsem zase to spocená, rudá, splavená, hlavu dole a šla jsem, jo. Takže dřív jsem byla strašně taková fakt jako stydlivá, v dnešní době si myslím, že i díky YouTube a celkově to zahraničí mě otrkalo, takže díky bohu za to, protože kdybych měla být taková, jaká jsem byla tenkrát, tak teda to bych asi moc toho v životě nějak jako nezvládla, nedokázala, hlavně si myslím, že bych ze všeho měla strašné nervy. Myslím si, že až budete v Česku, tak si pořídíte psa. Jo, určitě bychom chtěli pejska, ale taky to bude v době, až na to budeme jakoby už připravení, až bude třeba fakt ten domek, bude plot, že budeme vidět, že ten pes má svůj prostor, že i kdybychom třeba nebyli zrovna doma, tak bude mít velký výběh a stačí mu tam nechat žrádlo a vodu, jo, takže určitě bychom někdy do budoucna jako psa chtěli, ale to bude, až budeme na to 100% připraveni. A myslím si, že jestli eko, no víte co, já to nemám moc ráda, takové to eko, ono se z toho stává, nebo stal se z toho takový strašný trend, ale já zase si myslím, že používám ten selský rozum. Od malička prostě v životě bych, já nevím, neházela nikde nějaké odpadky, nedělala bych někde jako brajgl, ale že bych byla přímo takový ten eko zastánce, jak se to v dnešní době řeší a tak, to nejsem. To fakt jako přiznám, že nejsem. Koupím si i ty věci, které zase tak eko nejsou. Snažím se žít, jak jsem řekla, takto skromně, nemusím mít úplně všechno. Třídím odpad, to jo, to mě i baví, ale nemůžu říct, že jsem takový nějaký fakt eko, jo, že bych byla proti letadlům, že prostě zanechávají tam tu stopu v tom ovzduší a tak, prostě až tak jako do extrému nejsem. Mám ráda životní prostředí a snažím se o něho starat, ale to neznamená, že jsem nějaký eko, jo, že bych třeba prací prášky nějak extra řešila, že jsou lepší ekologické, nejsem. Jako musím říct, že nejsem.
Tak přátelé, rychle tady s váma zase na stativ. Já jsem musela vyměnit baterku. Těch otázek je tam víc, než jsem myslela. A hlavně venku je už strašná tma, tam už je fakt strašně šero. Tak nechci rozsvěcovat, protože by to potom bylo strašně žluté tady. Se snažím natočit ještě za toho denního světla. Tak já si vás trochu přiblížím. Tak. Jdeme ještě na nějaké ty otázky. Myslím si, že jíte vše. Ano, tak to je pravda, já jím vše. Teda asi bych nesnědla takové ty úplně, já nevím, ovar, to asi ne. Prostě, když je to fakt tučně a je tam takový ten jako to sádlo pod tím a tak, tak to ne. Ale třeba chleba se sádlem a s cibulí si klidně dám, to mi chutná, nebo škvarky. Nebo škvarková pomazánka s čerstvým chlebem. To jako, to fakt jo. Jím všechno, ale nepřejídám se, takže to si myslím, že je důležité. Protože když si člověk začne něco odpírat a má na to chuť, ale odpírá si to, tak si myslím, že ho to nějakým způsobem ovlivňuje. Ať to třeba to nemusí vnímat, ale myslím, že jako to ovlivňuje. Myslím si, že tě bavilo cestování, ale s věkem a rostoucím Adámkem se už toužíš usadit. Tak to je 100% pravda. Mě cestování vždycky bavilo a pořád mě baví a bavit mě bude, protože ono i když Adámek bude větší a větší a i když budeme potom tady usazení v Česku, tak budeme cestovat, protože budeme cestovat do Irska, ať už za polovými rodiči, tak potom, jak už jsem říkala, poloví rodiči jsou hodně starší, takže nebudou tady na pořád, ale prostě bude tam mít ještě sestru a bratra, rodinu, takže tam budeme cestovat i tak. Ale je pravda, že už bych chtěla mít takový ten usazenější život, tak díky bohu už to není daleko, už to prostě je zaokrouhleně třeba, já nevím, ty 2 roky, což je úplně nic. Vidíme, jak utekl život v Německu, že jo, 16 měsíců a fakt uletělo to takhle rychle. Ale je to tak. Prostě člověk, jak už má to dítě, tak chce, že jo, aby mělo to zázemí, aby mělo ty kamarády. A Adámek tady má kamarády, má tady to zázemí, které v Německu neměl. I když jsme se tam měli parádně, tak tam měl tu jednu kamarádku, ale ty děti tam byly takové dost, že se s ním nebavili. Nechci to házet na ty děti, protože ono taky ta doba, která teďka je a byla v podstatě po celou dobu, co jsme byli v Německu, tomu nepřispívala. Ale jako samozřejmě, takže chceme se už usadit, já už taky, že jo, mám ty svoje představy o tom, že bych si chtěla zařizovat bydlení a i pol, takže my se na to těšíme, je to něco, na co se fakt těšíme, nemůžeme se dočkat, ale zase si ještě počkáme. Já myslím, že my ten náš život, možná máme takový ten přístup i v tom, že nemáme všechno hned a na všechno si musíme vždycky nějakou dobu počkat a to se týkalo fakt všeho v našem životě, ať už než jsme našli jeden druhého, nějakou dobu to trvalo, než jsme prostě se stěhovali dohromady, tak to nějakou dobu trvalo, nevídali jsme se pravidelně díky vzdálenosti, která mezi náma byla, takže všecko to nějakou dobu trvalo a možná i proto jsme, já nevím, takový, že si z ničeho neděláme velkou hlavu, protože ono to přijde. Ono to přijde, ale ještě to chvilku bude trvat. Myslím si, že se umíš rozčírit a občas dáš Adamovi i přes zadek. Tak rozčírit se umím, to 100%. Co se týká toho přes zadek, tak myslela jsem si, jak už jsem vám říkala, že já budu taková ta maminka sekírovačka, ale z nějakého důvodu Adam ode mě dostal lepanec přes zadek asi tak 2x za celý svůj život, co je s náma. A to z toho důvodu, že on opravdu jako mě poslechne a já nějak nemám potřebu mu přes ten zadek dávat. Že to nezašlo nikdy do takového toho extrému, aby fakt přes ten zadek dostal. Asi máme štěstí, nebo já nevím, proč to tak je. Ale on fakticky ode mě, já bych to napočítala na prstech jedné ruky, a fakticky víc jak 2x nebo 3x to nebylo, že bych mu na ten zadek plácla. To není, že bych jako se ho snažila ušetřit, ale vždycky jsem to nějakým způsobem s ním dokázala pořešit, anebo to vysvětlit, anebo mě to nepřišlo tak dostatečně jako závažné, aby mu přes ten zadek plácla. Já proti tomu nejsem, protože zase si myslím, že jako plácanec přes ten zadek je 100x účinnější kolikrát než vysvětlování a tak, to určitě jo, ale zatím jsme nedošli do takové té situace, že by mu fakt musela jako plácnout na ten zadek, protože by si to neuvědomil, co dělá, anebo že by dělal věc just na schvál, tak to se mi nestalo. Takže nejsem proti tomu, ale nějak
jsme to nemuseli u nás ještě extra moc aplikovat. Myslím si, že Paul přijal myšlenku na život v Česku bez větších problémů. U nás byl velký problém se shodnout. To je pravda, on to byl v podstatě Paulův nápad, a když jsme spolu začínali, jsem si ani nedovolila, nebo mě to ani nenapadlo, jo, že bych mu dala návrh, co kdyby jsme jednou bydleli v Česku, protože mě nenapadlo, že on jako Ir by do toho šel, ale on sám, když mi řekl, že by tady klidně se usadil, tak prostě rozvířil tady tu myšlenku, že se tady fakt jednou budeme moct usadit, tak jak já vždycky jsem chtěla být zpátky doma v Česku. A od té doby to tak je, už jsem několikrát říkala, že ano, měla jsem i ty obavy, že co když se mu tady nebude líbit, co když mu bude něco vadit, co když je to jinak, než si třeba představuje, ale jak jsme měli teďka pobyt v Brně minulý rok, tak jsem vám to říkala, prostě sám mi řekl, ať už s tím přestanu, protože on za svůj život vojáka cestoval do tolikatí zemí, žil v tolikatí státech, že jeho fakt už nic moc nepřekvapí. A on kdyby nechtěl, tak by mi to řekl hned na začátku, že nic takového nechce, ale my přesně víme, že pro nás je nejdůležitější jakoby být spolu, ta rodina, a mít někde ten svůj kout, kde on si bude tvořit, bude si dělat svoje, bude mít svoji shopu, tam si bude vytvářet, bude moct se realizovat tak, jak vždycky chtěl, a když taky nemohl, že jo, protože jeho rodiče sice domek mají, ale tam je minimální zahrádka, je malinká, a bytek, když jsme žili, tak taky se nemohl realizovat. Takže on, jako my to vidíme v něčem úplně jiném, nějak ty naše priority. A to, co by asi kolikrát lidi považovali za úplně běžnou věc, nebo že to je prostě, o čem mluvíte, tak pro nás je to právě to důležité, že to, když budeme mít, tak už nic víc nepotřebujeme. A proto on nikdy nebyl přesně takový ten patriot, jo, který by řekl, ne, prostě já musím být v Irsku. On nebyl. On je spíš proti tomu Irsku, že kolikrát mu já musím říct, ale to není zase tak špatné. On prostě, jaká je tam teď situace, jak se to všecko jako tam vyvíjí, co se týká, no, nebudu to říkat, třeba vám to nikdy řekne sám, jo. Prostě je to, prostě není to typ člověka, který by chtěl v Irsku zůstat. My jsme to opravdu nemuseli vůbec řešit, prostě bylo to řečeno jednou, budeme se stěhovat tady, a s tím, jak tady často teďka jezdí a jezdil a ví, jak to tady funguje, ví, jací jsou lidi, tak pořád mi říká, že on je v pohodě a já mu nemám důvod nevěřit, jo? On je dospělý chlap, který ví, co chce, a není třeba se obávat, že by náhodou si rozmyslel něco v hlavě, jo? Takový on není a nikdy nebyl, díky bohu. Jo, že on přesně ví, co chce, a to mu stačí, tady v Česku mu to stačí, tak bych to řekla. No, takže přátelé, já to ukončím, to dnešní video, jestli tady teda sundám ten stativ ze stativu foťák. Podívejte se na to, tady už je úplná tma, tak já doufám, že tady těch posledních pár otázek, které jsem odpovídala, jste přešili, mě úplně trnou nohy. No a rozloučím se s váma, jdu za Adamkem, babička dodělala palačinky. Taky nás můžete sledovat na Instagramu nebo na Facebooku, odkazy jsou jak dole v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. No a uvidíme se spolu u příštího videa. Mimochodem, dneska to sledujete, je pondělí a to je den, kdy Paul předává byt. Říkal mi, psal, že všecko vytřel, a nebo předává bydné, ale nábytek. Všechno vytřel, umyl okna, akorát mi teda říkal, že neumýval je zvenku, tak říkám, nemusíš se obávat, zvenku je nemusíš umývat. Umyl okna a zítra teda přijedou pro nábytek a on zítra už bude spát v hotelu, a protože tam už nebude mít nábytek, tak jde do hotelu, takže ty poslední jakoby dvě noci jde do hotelu a ve středu by měl teda přijet, tak uvidíme. Mějte se moc hezky a já se s váma vidím příště. Ahoj.